protože jsem s tímto lehce nepočítal, tak tady vás vítám u Behind the Scenes k mýmu editu, který jste, pokud jste neviděli, tak si běžte kouknout, skočí vám tady odkaz. No a jdeme na to a jdeme směr Petřín. Teď jsme tady dodělali jeden záběr, super, Pavky to super natočil. No. Samozřejmě tohle je jeden z těch záběrů, co nemáme, protože se ztratil. A jdeme se přesunout na další spot tady na Petříně, no a pak ještě jeden a jdeme zase někam jinam. Ty vole. Proč vždycky vytuhnu? Tak to bylo třeba brutál. Jsme tady na spotě, který bude asi jako úplně nejdelší, to je tady super. No a zaházal jsem tady, teď byla takováhle jáma, vole, jsem si říkal, nebudu to riskovat, když pojedu moc takhle, jak jste viděli. No a bych tady si to zaházal šutrama, aby to nebylo tak blbý, kdybych se tady rozjel. Abych tady, kdybych letěl, tak abych to prostě dal v pohodě. Tohle se mi skákat dolů úplně nechtělo, tohle má dobrý metřík. Nějaký vandal tady jezdí! Ok, na toho profi youtubera. Tamhle mu končí to koupračko. Aby byl dobrý záběr, vole, tady smotaný izoláčko. Ty vole, to bude dobrý. Panu mý. To taky dobrý, no. Lukáš vymyslel, že jsem mu dal izolačku a na profi youtubera jsme to tady takhle jako dali. No, vydrží to tam, drží mobil, stabilizátor 3 km vysoko, gimbal na něm. No problém jako, myslím, že problém v tom vůbec není. Myslím, že to bude jako i dobrý. Mě to tady taky úplně superový, takže myslím, že tohle bude asi skoro nejvíc záběru. No a potom se budeme tak různě přemýšlovat, to už bude tak jako menší. Na nic, tak mi jdem natočit aspoň tohle, na to vyjde. To jsem ready, takže jedem, jo? Tak teď to bylo docela málo, vole. Tady je sráz tý skály. Ale počká, z toho ještě uchytím líp. Tak, můžem. Dobrý. Nám, vole. Dobrý. Jo. Tak tohle je z dnešního dne všechno. A tam zase opět Kimu, že to tady natočil. Byl to super den, měli jsme hodně času, jako dost se to využilo. Tím pádem. No a už je večer, klasicky už je tma, no. A my jdem na zítřejší den. Tak zítra, čau. Takže čau, tohle je teď druhý den. Jsem tady tentokrát výjimečně s Matým. No a teď budeme zase opět natáčet klasicky. A uvidíme, co tady padne, no. Teď jsem si tady rozbil trošku držku, ale tak to bylo jako je nepatrný, no. Tak my nejdem kecat, ale jdem makat. Tak snad se to povede. Teď jsem to super, dal jsem tohle. Základ. Díky Maty, doufám, že to dobře natočil. Uviděli jste to snad s námi, no a my jdem dál. Jo. Jo.
vypínám, můžeš? Počkat, lidi! Dobrý. No tak je to v prdeli, vole. Ono se mi to seklo. Teď jsme přišli opět pár záběrů, potřebujeme rychle, aby máte s ním trénink, tak jedeme rychle potočit další a pak pojedu ještě s Lukášem natáčet opět dál, no, uvidíme. No nic, pokračujeme. A že on seděl a já jsem byl na řidítkách, byla to pro něj hrozná prdel, že jo? Jo. No, tak já jsem si to klasicky užil, že jo, nemusel jsem šlapat. No a my tady jdeme dozočit poslední nějaký průjezdovky. Jdeme na určitý poslední místo a pro dnešek máme padla. Z dnešního videa všechno. Tak tohle z dnešního dne všechno. Díky moc Matymu, že to tady se mnou pošefil zase. Při tady dotočíme příště nějaký rychlý záběry, ale to na to nebudu dělat behind the scenes. To je zbytečný. No a budeme se natáčet s tím Lukášem, no. Uvidíme, měli bychom to za chvilku už mít hotový. Pár minut už máme, no. No tak, další den. Dar. Já tě tam nechci sbírat, jo, když tak. Takhle jedem, to je převoz level 1,100%. Určitě se vám líbí, kvalita, dotočili jsme záběry, mezi záběry co jsme Matěj měli černý, takže super. No a teď jedem do Strašnic natočit koneční záběry. Bacha, auto. A jsme... Dive, skončili jsme docela rychle. Kdyby vás to zajímalo, tak jezdím na řídítkách jako kameraman samozřejmě. Takže jako no, pohodka. Jdem. Tak se mějte. Jinak jsme tady třetí nebo čtvrtý den, to už si nepamatuju. To bych den neřešil, natáčíme tady rychle. Pak pojedeme na, do Strašnic, no a ten pro dnešek asi všechno, no. Tak nic, pokračujeme, jdem. Už jen tři, dva dny. Tentokrát trošku v jiném rozpoložení, že Lukáš šlape, já se tak užívám, že mě někdo vozí. To je tak super. Čekáme, nevím, jestli mám Airpody, zastavím. No, to je výborný, vole. Já moje kotníky, ale to bolí, vole, když se mám zmrzí, jo, v pohodě. Máš? Čekám, připravím na smrt. Užíváš? Až na to dobrý. Jsem tvůj tank, jaký to je šlapat za dva? Dobrý, já jsem ještě nešlapal, takže to pojď. Fakt, zatím nešlapal? Dobrý, nikdo tady na něj může zatočit. Jedu! Já bych se natočil ještě ty první schody, tam je to hezký. Tam to dokážu, bude to dlouhý. Morále, machlejde.
Tak co, jaký jsou tvoje pocity? Mám pocit, že je docela dobrý. Až na to, že jsem tam ty dal dvakrát na placku, tak v pohodě. Záběr snad máme hotový. Se podívám. Dáme to ještě jednou. Pojedem ke škole. Dáme poslední věc a dneska máme dotočíno, takže super. Můžeš. Co? Neberu videa. Aha. Se o hodinu zkracuje. No dom. Nic, jedu dom. Tak, prostě že máme za sebou. Konec, co se týče školy. Tady tak to mám taky za sebou. Všechny schody, co jsem chtěl pak dát, to jsme máme také natočený. Udělat skok ze zítky drop. No, a to bude pro dnešek všechno, no. No, pak nás čeká ještě dotočit pár dní, asi tři. Máme to konečně hotový, super. Tak my jedem a zase až to bude mít hotový. Za to fakt nepoběžím, bo. Porno tady máme. Opět další? To už známe, ale. Zase můžeš podívat video tady. To najdeš tam, hezky, tam bude hezký video. Ufo porno. To přímo jako ne, ale porno s kachlama, to tam je. Jo. Aby to nevypadá, ale sus. To je převlíknout, žu. To jsou tajný záběry. Já. Super, to je zima. Protože samozřejmě kolem nule. Možná ani to ne, vole to. Nic, mi to jde natočit. Vadíme domů. A to je všechno, co potřebujeme vědět už. No nic, tak pro dnešek to bude všechno. Díky opět Lukimu. Můžete se podívat na jeho Instagram. Hlavně krásně fotí úplně luxusní fotky. No a my se jdeme podívat, natočit to a další den. Zdar! Takže jsme na Nadlický, dotočíme tady nějaký záběry. Přesuneme se na Anděl, no a tím dokončíme tenhle edit snad. Nic, tak jedem. Tak jeď jako dámička. Co mě všechno mrzne, když jsem tady hodinu na tebe čekal. Jdeme v brutálních podmínkách, Lukáš tam vzadu stojí. Foťákem, protože tady jsem chtěl mít lepší záběr, ne z GoPročka. A uděláme tady takhle hezký velký záběr, úplně zmrzávole, protože... Samozřejmě se nám ale záběry z foťáků někam ztratili, takže nemáme. Takže je minus jedna venku. To fakt brutál, co dneska jako... No, lednová tuška, no, je leden, no, tak to čekáme. Tady jsme rodili ty tři záběry. Už tak asi mám ještě jedno blízko dozadu. Tak dej si blízko dozadu. Drž to, počkej. Já to naložím, jo. Takže jsme dali ty záběry tady. Ty církve, pak ten gepík, no, to byla taková rychlovka, co jsem tady našel. Říká, bude se tam hodit, tak ať tam něco máme. No a jenom dozadu ten Petřín a tady už bude hotový.
karabina, moje lanovka. To jsme věděli, jako prostě jsme se tam nevešli, tak jsme tam nechtěli rvat. Čekáme na další, no. 15 minut máme, no, na to dotočíme. Konečně. Ale stromy tady docela nedávají. Právě uklízíme sníh, ale jako nebudu se znova domluvat s Lukášem, to by bylo nadlouho, ale než bychom to natočili, takže tady bude trošku snížku, no. Bude trošku divný, ale tak jako co se dá dělat. Tak nakonec jsme tady natočili nafotili spíš jenom pár fotek, protože ten sníh by to celý kazil. Lukáš měl dobrý nápad, tak jsem ho trošku zabavil, no a no a na fotky se můžete podívat tady na Instagramu, co vám tady dám. No a to je asi pro dnešek všechno. Příští pátek to dotočíme, už nás to tady to. No, jsme byli zmrzlí, jako tak. To dotočíme příště, to už jenom pár záběrů. Tady nebude sníh, no a další den, čau. Já už nemůžu. Tak jsme na novém dnu, jsme tady snad poslední, ne? A dneska by se to mohlo povíct. No a my tady jdeme dát tu serku a pokračovat dozadu. A ještě kolik dáme pokusů? Ale já vidím, že tohle jsem dělal třeba 10 pokusů, takže to vidím, že to dám tak. I kde se by to mohlo padnout, co myslíš si, Luky, ne? 10. 15. Nebuď stejný. Kolik? 15. 11. No a tady se stal další problém. Zase nám zmizely kompletně záběry. Takže jsme to museli jít točit znova. Tak jsme se s Lukášem řekli, že dáme ještě jednou celý Petřín. No a my jedeme dolů, už je tma. A prostě jedeme toto. Jinak bych chtěl mega poděkovat Lukášovi, že to celý natočil. No to dobrý. Vy jste se podíval na jeho Instagram, fotí krásné fotky. Mě jedny i fotil, vlastně dvoje. Se můžete podívat i na můj Instagram, tam ty fotky jsou. No a teda ještě jednou děkuji za celý ten edit. A u dalšího videa, nebo editu, dar. Takže máme tady další den, asi po půl roce. Aktuálně červenec a dotáčeli jsme to někde na začátku ledna. No a samozřejmě asi 25 stupňů, že předtím bylo 2 stupně a úplně se mrznu. Takže já to budu se dotáčet s tým mikiněm, to si užijete. Do druhý pak poznáte, že tam samozřejmě stromy budou, to je asi docela logický. No a Lukáš, krásně bez duše, že jo? Miluji to. Miluješ. Takže to pro zatáčku, no samozřejmě to vypadnul knot, že jo, takže může jako znovu lopit. No, tak my to jdem konečně dotočit a bude to pro vás ready. Že teď je víc pravděpodobný, že nás vyhodí než v zimě. Tak pojď. Je, vole. Karle, co ti je? Jedem, Karla, dobře, chytaj, Karla. No ty vlastně. Doufám, že jsem si zase pokal rád. Jedem. Přesně jak říká Mareo, dopadne a že jo? Dobrý. Tak to bylo strašný plné. Já jsem se bál o svůj život. O svůj život? Jaký? Asi jdu to stěle tam, kde stojí. Tak jeď. Tak to udělím.
pozora, no, jako když to vezmu. Takže ještě jedno pro vysvětlení. Ty záběry, co jsme tam ztratili, to jsem vám tam ukazoval. Je tam krásně, můžete si video edit pustit znova, aby si zjistili, kde je právě léto, kde tam jsou prostě stromy, je to vidět úplně na první oko. A kde je prostě ještě, jsou spadlý stromy prostě listopad, dotáčili jsme to někdy v listopadu, pak jsme začínali točit někdy zase v červnu, takže prostě je tam skok jak prase. No, takže to si můžete podívat, najít třeba chyby. No a to je tak všechno, no. Takže tohle bylo z Behind the Scenes všechno, doufám, že jste si ho užili stejně jako edit. Děkuju moc Lukášovi, sledujte ho na Instagramu. Děkuju moc za to, že to natočil. No a tohle bylo pro dnešní video všechno. Snad jste si ho užili a u dalšího třeba editu, zdar!